Tohle musím natočit, jo, jak ten vesmír hlídá, abych neutratil nikdy ani korunu zbytečně, protože jsem tam dal takovou podmínku, ať neutrácím zbytečně peníze, jo. Za věci, které potřebuji a chci pro svoji práci nebo pro svou radost, ano, ale ne, že to prostě jako vyhodím zbytečně, jo. Teď jsem byl v Autokele tady, koupit si prostě nějakou autokosmetiku, jo, otřít auto, tohle umejt, a říkal jsem si, pojedu do zahraničí nejspíš, nemám vestu extra jednu. Jo, oranžovou, třeba v cizně to chtějí hodně. Mám asi jenom jednu v autě. Tak jsem platil v tom auto Kelly a pán říká, ta vesta, pán má tady, je tady 10 vest v rezervaci, takže vy jste si ji sice fyzicky vzal, napočítal jsem vám ji, ale já vám ji nemůžu podat, protože je rezervovaná. Tak říkám, aha, OK. Tak jo, částka byla 450 Kč, 4, 5, 9, nejvyšší číslo vesmíru. Vybral tu vestu, kterou jsem nepotřeboval, já jsem mu řekl v tu chvíli. No, je možný, že já mám v autě dvě, akorát jsem se nepodíval a už jsem to nechtěl řešit, to stojí 60 korun. A on, nebo 69, před slevou. A on říká, OK, tak je to teďka 340. 3 a 4 je číslo 7 a to je moje osobní životní číslo, který mám já, moji pejsci taky. Jo? Tak jenom tak, jakože. A přišel jsem do auta, šel jsem do kufru a ty vesty tam mám pochopitelně dvě. Takže není potřeba, stačí to jenom pustit. Hezký dny, ahoj.